Zdravím kamarádi, jsem vás na procházku, není hezký počasí, na bílý vodě, sobota, předvelikonoční. Jsem chtěl vám ukázat tady, jak se tady pracuje ještě, pokračování. Až do příštího roku do ledna. A už se jim tady něco rysuje. Takže tady vidíte, co se tady všechno bude dělat a jako je sobota, tak se sem dá nějak zajet. Jo, tak si chceme podívat, jak v létě budeme sem chodit. Projít se, máme určitý plán. Tak také to tady vypadá a ještě se ozvu. Zatím.